Tak schválně, udělejme si trochu revizi toho, co se stalo na frontě. Co se stalo na frontě, jako nebude, to, nebude, to, nic extrémního, protože teďka se zásadně změnila strategie, strategie ofenzívy, která v tuto chvíli spolíhá více na to, aby došlo k nějakému narušení, ale k tomu, se, k tomu se dostaneme, k tomu se dostaneme. A možná, možná, si dáme trošku ještě politickou, politickou část nebo politickou část nějakým ty, ty útoky, tak nesmíme zapomínat, že právě dochází k ostřelování, ostřelování docela brutálnímu oděsi právě kvůli těm, kvůli těm zásadám ohledně, ohledně toho, že vlastně Ruská federace chce teda zničit kompletně jakoukoliv šanci na ten obilný vývoz. Což samo o sobě je docela problematický z jejich vlastně narrativu. Protože jejich narrativ je, že oni nechtějí pouštět ty lodě nebo nechtějí nechat projet ty lodě, protože ty lodě by potenciálně mohly nést zbraně. Takže musí to kontrolovat, aby nenesly ty zbraně. A přitom, i když teda oni říkají, že vlastně jim nejde o to zastavit ten civilní obchod, jim jde o to zastavit ty potenciální zbraně, které můžou být naloženy na těch civilních lodích. Takže pokud nebudou mít tu obilnou dohodu, pokud nejsou schopni se dohodnout na té obilné dohodě, tak musí předpokládat, že ty civilní lodě ponesou ty zbraně a jsou tedy tudíž vojenský cíl. A z toho důvodu ničí tu infrastrukturu, která má držet, která má zásobovat ty věci tím obilím, která má nakládat to obilí a tak. No vidíte ten problém jo, tady z tohle že, prostě oni tvrdí, že to možná převáží zbraně a kvůli tomu útočí na ty části, kde se nakládá obilí. Takže, OK, dobře, proč ne? A uh, evidentně je skvělá logika. Každopádně to je momentálně největší, největší cíl útoku, ovšem do Oděsy Zjevně byly přesunuty nějaký systémy, které jsou schopné sestřelovat ty, uh, ty balistické střely, protože do téhle tý doby nebyly schopné to dělat. V podstatě všechno, všechno co bylo, jako všechny, ty balistické střely a ty a ještě jiný, jiný typ střel, který tam posílali. Onejxil, doufám, že se, doufám, že se to nepodívám ten název. Uh, tak ty byly, byly vlastně úspěšně dopadly a teďka se zdá, že začaly sestřelovat, takže evidentně přesunul nějaký systém, který je, který je schopný to sestřelovat, uh, který tam předtím nebyl. Uh, co je ovšem zajímavé, je, že ukrajinský, ukrajinský síly dokázaly vyvolat něk, nebo dokázaly přijít několik útoků na a, tady tuhle oblast, tady do téhle oblasti a, dronových útoků, protože se zdá, že veškerý nebo většina, většina a, protiletalové obrany je koncentrovaná buď tady, jako, která kontroluje ty mosty, které vedou v podstatě a, do ukrajinské pevniny normální a ne jako Krym, a nebo je to kolem Sevastopolu, protože Sevastopol je důležitý. Ale tady tahle ta část prý není tak krytá a najednou začíná být pod většíma útokama dronů, zase byly zničeny nějaký muničáky. Samozřejmě i Ukrajině se občas stane, že vybouchne tu a tam nějaký muničák. To, co to, co ještě bych řekl tady z hlediska, z hlediska fronty celkově, tak to, že byl poškozený ten, byla poškozená ta, ta silniční část mostu, kterou tady vidíme teďka, teďka trochu zubatou, a tak ty civilní část mostu, jelikož byla, byla, poškozená a následně bylo určeno, že nákladňáky a další věci budou muset prostě se přesouvat tímhle tím směrem, když chtějí odvést něco na Krym, tak tady začínaly vznikat, vznikat dopravní zácpy a ty dopravní zácpy se prý projevily na frontě. Projevily se na frontě tím, že dělostřelecká palba anebo celkově prostě reakce ruský přicházely méně a později než by přicházeli potom, protože se zdá, že tady nedostatek kvůli tomu, že prostě jakmile přetížíte tu, tu infrastrukturu, jakmile není schopná ta infrastruktura nejíst dostatečný množství materiálu, tak to bude znamenat, že samozřejmě dostatečný materiál, množství materiálu se nedostane, se nedostane na frontu. A to je samozřejmě jenom krátkodobý problém, který se dá potenciálně později jako vyřešit nebo jako vylepšit a tak, ale jde vidět, že v podstatě jakýkoliv útok na infrastrukturu stále má vliv na to, co se děje. A Pojďme tady. Tady se hovoří samozřejmě o té, 100 000, to z té nové 100 tisícové armádě, což je stvohormnej problém toho, že se říká, že prostě tady na této frontě je momentálně prostě nějakých 100 tisíc vojáků. Ovšem hovoří se o tom, jako kdyby byly tam nově přičemž ano, je tam asi 100 000 vojáků, ovšem je to vojenský personál, ne vojáci, protože možná bychom si představujeme zase, když se bavíme o vojácích, tak si představujeme prostě hromadu lidí v maskáčích, který každou chvíli můžou vyběhnout a něco prorazit. Ale vojenský personál, když vezmeme si, že tohle je 120, 122 km, tak tam je prostě tam je asi 25 tisíc vojáků a 75 tisíc prostě podpůrního personálu. To znamená ty lidi, co nosejí bedny, ty lidi, co transportují věci, ty lidi jako medici, zdravotníci, kuchaři, bla, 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 bla. všechny ty lety, i když samozřejmě Ruská federace kuchaři, no těžko říct. Prostě je tam, nej, není to jenom o tom, že tam jsou prostě koncentrované. Takže to znamená, že tady máte na, 100 kil, na, na, jednom kilometru máte zhruba prostě nějakých 200 lidí. Průměrně, ne na každém kilometru budete mít ty správné koncentrace ale takhle to funguje i na, na ukrajinské straně. Jo, takže to není, to není, tak, že by tady byla nějaká ohromná síla, která předtím neexistovala, to je jenom o tom, že oni tam přinesli teďka nějaký posily a najednou to čítá, čítá prostě 100 tisíc 100 000 vojáků, ano, 900 tanků a tak, ale na to množství toho, co to je, to není jako o tolik větší. Jo, jako není, to, není to tak, že by tady, tady prostě najednou se vy, vyrespavnovala nějaká ohromná armáda, která předtím neexistovala. Prostě furt je to takový, tady dochází k nějakým jako malým postupům, ale můžeme si všimnout, když to přetočíme, když tady tohleto vrátíme prostě zpátky, zpátky x, jako hodíme to tady do dubna prostě, dáme si tady, dáme krásný duben, tak tohle je ten, ten postup. Jo, jako, takže ano, dochází tady k postupu, dochází tady k něčemu, a, to jako, přichází, přichází, tady věci, OK, ale jako, ten postup není ohromný. Jo, takže jo, je tady, tady jsou věci v obležení, jsou tady, jsou tady rozhodně, uh, jsou tady různý, uh, jsou tady různý pokusy o útok, přesouvají se v občas, v občas Ukrajinci, co se berou, v občas něco Rusové se berou zpátky, ale aby, aby nebylo, jako není, nemá to být, uh, není, to, není, to ohrom, není to ohromný. Tady teda uh, pravda taky, taky dochází k nějakým těm, těm postupům. Počkat, hoďme si to třeba sem. Tak dobře, tak tady, tady počkat, ne, já jsem si to hodil špatně, omlouvám se zkusíme tady kliknout na náhodný den. Jo, a jako zase jo, jako něco se, něco se nějakým způsobem děje, jo, ale aby bylo jasný, samozřejmě není to všechno vo, vo území, jo, jako území není to, co diktuje ve skutečnosti úspěchy. Je to je to o tom, co skutečně dokážete způsobit, jo, ale Prostě není to, není to tak, že by tady, tady byly masivní prostě získávání území, jo? tak jak by přijde, že je to občas prezentovaný. A tady asi nejdůležitější věci kolem Bachmutu. Hele, teďka Bachmut je... Je to aktivní, dějí se tam věci, ale je to, každý, každý, den se dozvídáme, že tamhle někdo byl sebraných 100 metrů a tak. Nejsou to, v obrovský, nejsou to v obrovský akce, je to v podstatě zase fixace vojáků. Je to o tom donutit ruský síly, aby šli do toho, prostoru. Takže Ukrajinci, když nezískávají území, neznamená to, že to není důležitý. Jo, jenom, jde, jenom jde o to, že z větší části je to prostě o tom, Držet, držet ty vojáky, aby nikdy nezdrhly. nezdrhli. Navíc ty posily, které přicházejí ruský, nejsou z toho území, nejsou to ty lidi, kteří dobili tohleto území, ty lidi, co to bránějí, jsou rotované jednotky, které to území bránili celou dobu. To znamená, že tady, tady, tady tahle obrana je v podstatě vojáci, který znají ten terén líp než všichni ostatní, který stojí proti vojákům, který neznají ten terén zaš tak dobře. Jo, takže to, což, což je tady mírá, výhoda, hovoří se o tom, že dochází k nějakým postupům to u Berchivky a na Jahydne, jako a zároveň na Jakože dochází k nějakým postupem, ale jako uh, momentálně ty velké postupy nejsou. Uh, Kliščivka uh, podle, podle Ukrajinců a vlastně i rusové to občas řeknou. Uh, Ruský síl občas řeknou, že uh, Ukrajinci drží ty drží tu, uh, tu vyšší, vyšší pozici uh, docela relativně stabilně, a že jsou schopní mít docela palebnou kontrolu nad příchozíma pozicema z. Uh, z, do, do klištívky. Takže v tuhle chvíli, uh, v tuhle chvíli stále kliščivka nepadla, je zásobovaná, je zásobovaná docela jako novými vojáky a tak, dokážou to, jako rvou to přes pole z větší části prej, nemůžou tolik využívat ty, nemůžou tolik využívat cesty, ale co je, co je důležitý asi jako nejvíc je, že tohleto Tohle je trochu jako nepříjemný, protože kliščivku musí udržet, ruský síle skutečně musí udržet tu kliščivku, ale nemůžou, zároveň, zároveň to není úplně výhodná pozice, když už teďka Ukrajinci drží tohleto. Takže je to takový jako docela nepříjemný pro, pro ně, ale Ukrajinci, kdy tam vběhnou, těžko říct, to může trvat klidně týdny, protože se zdá, že zatím jim to vyhovuje tak, jak to je, nebo nebo minimálně nechtí nasadit ty síly takovým způsobem, aby to něco udělalo většího. Uh, uh, a vdívka, vdívka nebyla tak důležitá, když se moc věci nehejbaly, co bylo důležitější, tak byla, kde je ta Marinka, uh, kde ji máme, jo, uh, nebo no, to byla avdívka, sakra, tady, tady, došlo totiž k zabrání, k zabrání malého, malé části území, a byla to avdívka? já se teďka nejsem úplně jistý, mám pocit, že to byla avdívka. Teda, takže že došlo k nějakému zabrání, zabr, malému zabrání území z ruských sil, ale problém byl ten, že zase oni to dokázali, dokázali to zabrat, dokázali to zadržet, protože, protože, udělali docela relativně velký mechanizovaný útok na, na jako na určitou zabarikánovou pozici, Ukrajinci, Ukrajinci museli ustoupit, ale vlastně ve chvíli už se dostali dost blízko na to, aby dělostřelecká palba nemohla hrát roli, protože Ukrajinci by museli začít ostřelovat svoji vlastní pozici, což už nezbytně nechtěli, takže ustoupili, to byl ten důl na uhlí, přesně tak. Ale ta, ten důležitý element byl, že v podstatě od té doby, a nebyli schopni to ruský síly zásobovat. Takže měli tam lidi, posílali tam posily, ale v podstatě ty posily musely přeběhnout asi kilometr volným terénem. To znamená, že pokaždé, když tam přicházeli posily, tak Ukrajinci prostě spustili do střeleckou palbu a prý, že ty ztráty tam byly asi tak 50%. Opět, aby bylo krásnou horivka, děkuju, já jsem to říkal blbě, krásnou horivka. takže že ty ztráty byly zhruba, zhruba jako 50%, tady to je vlastně to, ten prostor. krásná hryvka, tady to bylo, děkuju, děkuju, děkuju. Uh, 50%, ale, a teďka ta, ta důležitá část, uh, těch 50%, tohleto mám pocit, že je to území, o kterém se bavíme. Tady tohleto, tady tohleto, to je ono, tenhle ten důl. Uh, tak... Sice, sice 50% zní samozřejmě jako hodně, ale je důležité si uvědomit, že 50% ztrát neznamená 50% mrtvých. Jo? Jako berme, berme, to z toho hlediska, jenom že to znamená, že se jenom 50% dostane do druhou stranu. V nějakém případě to je prostě jako zraněný a tak. Takže sice tu pozici jakože mají, ale ta pozice je Jo, ta pozice je jako neúplně stabilní. Není to něco, co chcete úplně v tu chvíli mít, protože jako držet, drží se to blbě, když to Ukrajinci to mohli držet docela dobře, protože tady mají v podstatě lesíky, přes který to mohli krásně zásobovat celou dobu. A tady mnohem hůř se to zásobuje tím, že tady ten lesík není tak prý vzrušující, takže musí prostě běhat spíš volným terénem. Uh, docela blbý, uh, přesouváme se dál. Tady se hovoří o nějakých lehkých postupech, ale taky nemá, nemá moc smysl zmiňovat. To, co je nejdůležitější, jsou skutečně ty útoky na muničáky a tak, protože ta strategie v tuhle tu chvíli je uh, soustavný útoky. Jakože ta ukrajinská strana teďka dělá v podstatě útoky, které nemají nezbytně za úmysl sebrat tu pozici, ale narušit tu pozici. Takže prostě udělá se útok s nějaký, jako tím, že jsou krytý v křoví, prostě proběhnou, dostanou se, k ně, dostanou se do nějaký vzdálenosti k těm k těm, k těm, k těm obraným pozicím, naházejí tam granáty, udělají tam prostě bordel, a zdrhnou zpátky. A tohle to nedělají, tohleto dělají především kvůli tomu, že je tam ten personál, nemá teda zase, je tam ten problém s tou rotací, protože nem dokážou obnovat ty síly, nedrha, ne, navaj, nedávají jim čas na ten odpočinek, když to Ukrajinci rotují ty síly, to znamená, že jste, jste týden aktivně tam, nebo jste 14 dní tam aktivně, pak vás stáhnou zpátky, vy si dáte nějaký voraz a, mezi, a přijdou noví, noví vojáci, kteří zase udělají ty akce, pak se zase stáhnou, daj, přijdou další. Takže tady tohle se dělá kvůli tomu, aby právě že voják je stále jako vyčerpávatelný. Jako ten, ten člověk prostě nebude tak efektivní po určité době. Dokonce se, dokonce se říká, že asi jako aktivně může působit asi jenom 8 měsíců voják, pak už je skoro k ničemu. A tím jako aktivně působit, je znamená, že i když ho rotujete, tak asi 8, 8 měsíců, že je k něčemu ten voják. Potom už toho zažil moc a už je lepší ho dát někam jinam, kde už, bude, kde už nebude pod tou palbou a tak. Jako z psychologického hlediska. Jsou lidi, kteří jsou to schopní zvládat podstatně lépe, ale průměrný voják prý asi 8 měsíců je ten to maximum, co je schopný prostě sníst. A tady jde o to, že právě tady tohleto neumožňují ty ruský síly tolik, neumožňují tu rotaci. To znamená, že když tam soustavně jako nabíhají ty, ty Ukrajinci, takže v podstatě sice nespůsobí ztráty nezbytně ale neustále je stresujou, tak je to dostatečně dostatečně silný, uh, tak je to dostatečně silný k tomu, aby uh, k tomu, aby uh, to mohlo potenciálně narušit a ta logika je, že možná potom, když tady udělají dost těch škod a možná potom, co dokážou zrušit Velké ministerství tělo děl, a tak, tak prostě jsou to budou schopní prorazit i Vágrandovci. No, je pravda přesně, že Někdo, že když budete dělat žoldáka, jako Wagnerovci, jako tak, tak pravděpodobně to budou víc ty magoři. Jo, to znamená, že vlastně každý z nás, jako pokud bychom vůbec byli schopni fungovat na frontě, tak bychom byli spíš v té kategorii těch lidí, kteří jsou schopni to sníst těch 8 měsíců, jo, jako dohromady k celkově. A ty lidi, který, ty, ty ty výjimečný lidi, tyhle ty jako výjimečný magoři, prostě řekněme to takhle, tak to jsou ty, kteří to budou chtít potom dál dělat jako žoldáci. Takže dá se, dá se prostě fakt jako vzít to tak, že Wagnerovci pravděpodobně jsou složený víc z těch magorů, jo, než, z těch, než těch běžných lidí, kteří na to už jako po nějaký době prostě nemají psychicky. Takže, což jako v žádném případě nechci schazovat právě, jako nech, nechci to jako, jestli něco, tak tím chci jako zdůraznit, že ten nenormální člověk je ten, co to zvládá psychicky, ne ten, co to psychicky po nějaký době nezládne. Jo, je to, je to náročné ty samozřejmě tyhle ty věci bojovat. V, jako za druhý světové války to bylo běžné, že prostě odsloužili jste určitou dobu, jako na té. A teďka na frontě to neznamená nezbytně na té na první linii, ale minimálně prostě někde, někde, kde už po vás můžou střílet a potom vás prostě po to stažení se nepočítá, když jste, kdy jste v někde v, jako v hluboce v týlu, ale potom prostě to nejste schopni dát tolik. No. Takže, takže v, tuhle, v tuhle chvíli vlastně používají tady tohoto opotřebování a teprve potom pravděpodobně přijdou další útoky, což momentálně se o tom hovoří, že by to možná mohlo přijít tak jako na konci léta, než, začnou ty, začne začnou to bahno. E, tady, tady Herson, jediný, jediná taková jako zpráva asi navíc byla, že se nějaký sabot, sabotáři ukrajinský snažili dostat tady přes řeku a prej, že to nevyšlo takže to je, nebo to minimálně bylo reportované z ruské strany a pravděpodobně to tak mohlo být, jako určitě sabotéři tady musí operovat v nějaký tyhle ty skupině, takže občas to asi nevíde, takže v tu chvíli, v tu chvíli to je asi tak celkově ta situace. Skutečně v současné době se jede hlavně to opotřebovávání. Jako, protože prostě ty minulé pole, minulý pole jsou, jsou drsný, Uh, to dělostřelec svoje drsný, dělostřelec to sůstavně střílí, jede se na to opotřebit ty síly a to bude potom prostě přinést ten, ten, drtící útok ve chvíli, kdy už budou schopní prostě zajistit si to, že budou schopní to odminovat třeba. Protože skutečně ten největší problém s momentálním typem obrany je ten, že když tam zkusí přijít čímkoliv, co dokáže odminovávat, tak to prostě spatří někdo s dronem, s dělostřelectvem a v tu, chvíli, v tu chvíli tam přijde dělostřelectvo a ten útok je v podstatě zmařen. Takže z hlavní části se momentálně používají především ty vojáci, to znamená, že tam běhají, běhají menší jednotky, na které se v podstatě ano, vyplatí používat dělostřelectvo, ale nejsou hnedka spozorovaný a tyhle ty jednotky dělají ten bordel a narušují tu první linii místo toho, aby ji skutečně dobývali. Takže to je ta situace, kterou teďka máme. Bude to pravděpodobně ještě další dobu trvat, ale je vidět, že prostě ty, ty útoky tam jsou, můžeme vidět to větší větší pozorování těch střeleckých útoků a zároveň těch, těch ničení muničáků a zacpávání těch logistických sítí. Takže uvidíme, jak to bude, doufám, že pozitivně se to bude vyvíjet, ale asi bych nečekal v, blízkých, jako v blízkém týdnu žádný velký postupy, jestli něco přijde, tak pravděpodobně až na konci srpna. Jako, takže možná, možná měsíc teďka neuvidíme jako obrov, obrovské věci, trochu se to potáhne. Takže tak.